české reprezentaci se připojila další zvučná jména, vítěz švýcarské ligy Jan Kovář a dva hráči klubu NHL New York Rangers, útočník Filip Chytil a obránce Libor Hájek. Hnedka, jak jsem obdržel pozvánku na sraz tady, tak jsem neváhal a vlastně moje první myšlenka byla hned, že pojedu a že se přidám k týmu. Jsem vlastně přijel dneska těsně před tréninkem, takže jsem to ještě moc nestihl a byl jsem rád, že jsem si mohl dneska zabruslit, a protože přece jenom na tom ledě jsem nějakou dobu nestál, ale myslím si, že přijde čas na to zabavit se o té roli a o té pozici. Jan Kovář se stal s Cugem nejen švýcarským hokejovým mistrem, vyhrál také budování základní části i playoff. Cítím se dobře, cítím se fajn, trošku jsem se odpočinul a oslavy, nebylo to nějak extra velký, ale po zápase spontánně se za halou sešlo asi 8000 lidí. A my jsme byli na takovém balkoně z restaurace, takže jsme byli hodně daleko od nich, ale mělo to svý kouzlo, bylo to hezký a to jsme si hrozně užili. Filip Chytil u Rangers ve 42 zápasech základní části NHL pozbíral 8 gólů a 14 asistencí, celkově 22 bodů. Tým ale do playoff neprošel. Samozřejmě náš cíl byl playoff, to už od začátku sezóny jsme to směřovali k tomu, že budeme v playoff. Máme výborný tým, sice jeden z nejmladších týmů v NHL, ale bohužel se to nepovedlo. Ztratili jsme vlastně šanci na playoff. Pět zápasů dokonce, vlastně rozhodovali dva zápasy z Islanders, které jsme nezvládli, ve kterých nás přehráli, a to rozhodlo, bohužel. Jan Kovář patří mezi nejzkušenější hráče a přijal by v českém týmu i roli kapitána. Upřímně, nějak se na to nevážu, ale kdo by o to nestal, určitě myslím si, že každý o tuhle roli stojí a určitě bych to přijmul, kdybych dostal vlastně tuhle roli. Jan Kovář i Filip Chytil si zahráli na posledním světovém šampionátu v Bratislavě v roce 2019. Oba věří, že i letos bude český tým bojovat o medaile. Těžko soudit po vlastně posledním mistrovství světa, kdy jsme měli skoro všechny naše největší hvězdy z NHL na mistrovství a myslím si, že tam jsme hráli výborný hokej a teďkon přijeli spíš ty mladší kluci z NHL a já myslím, že svoji kvalitu určitě mají a že poskládáme dobrý tým, který bude hrát o medaile. Hlavně je, aby jsme hráli jako tým, aby jsem pomohl týmu k úspěchu, protože to je to, proč tady jsem přiletěl a jakou roli v týmu budu mít, tak s takovou naložím a jak jsem říkal, pro mě je důležitý ten úspěch pro celou Českou republiku a proto jsem přiletěl. Zatímco Libor Hájek by se měl představit už ve čtvrtečním zápase českých her proti Švédsku, Filip Chytil a Jan Kovář by mohli hrát až v sobotu proti Rusku. Ta domluva byla taková, že bych měl zasáhnout do toho sobotního zápasu.